současná technologie nám umožňuje nahlídnout tu krajinu zhora. A technologická vyspělost tak nám dává tu možnost z té výšky vidět tu krajinu v daleko větším detailu. Dneska se bavíme například o termovizním snímkování, multispektrálním nebo sběru multispektrálních dat. A to pochopitelně ze Země neuděláme, nebo neuděláte. Ve chvíli, kdy použijeme ten dron, tak jsme schopni se dostat na místa, kam normálně lidskou nohou nevkročíme. A dostaneme se i na místa, která můžou podléhat určitému stupni ochrany, můžou to být nebezpečná místa, ale pak to jsou třeba i místa, která jsou třeba zavodněná, můžou to být vodní plochy a my díky těm dronům se tak dostaneme k daleko více informací, k daleko většímu množství dat, který potom jsme schopni konfrontovat ať už s námi naměřenými daty nebo historickými daty, a nebo v tom nacházet úplně nové principy, nové vzorce v přírodě, kterou studujeme. Ve chvíli, kdy to území seskenujeme bezpilotní technikou a specializovanými kamerami, tak ta data přineseme, zanalyzujeme a vytvoříme mimo jiné i modely. Modely celé té krajiny, které můžeme svým způsobem a zjednodušeně řečeno si natáčet na monitoru tak, aby jsme byli schopni vidět tu krajinu z různých úhlů, v různých měřících, z různé perspektivy a v různém detailu. A díky tomu můžeme vlastně ta data nad těmi daty společně diskutovat nejenom na místě s konkrétními lidmi, ale i vzdáleně. Znamená, my se můžeme bavit v zásadě nad problémem, který je na druhé straně zeměkoule a být skoro díky těmhletem modelům na místě. A díky tomu dokážeme to území lépe uchopit, lépe popsat a zároveň navrhovat opatření a řešení, která ve finále budou funkční. Kdybych měl naši činnost ve stručnosti popsat, jak probíhá v zásadě komunikace a ta naše práce s klientem, to lze shrnout do několika bodů. V prvé řadě se domluvíme na nějaké nezávazné schůzce, kterou přineseme a v zásadě zrealizujeme zadarmo pro zákazníka. Potkáme se na místě a řekneme si, co v zásadě je možno na tom konkrétním místě zdokumentovat, zmonitorovat. Ta další fáze spočívá v tom, že my tu činnost provedeme našimi dostupnými technologiemi. A to je v zásadě ten první krok. Ta data umíme implementovat do geografických informačních systémů. A za daných okolností potom následně ty informace verifikovat a zpřesňovat tak, aby byly použitelné nejenom pro nás jako pro to poznání, ale i pro toho uživatele, pro toho provozovatele toho zařízení. Čili odevzdáváme produkt, který on dál může využít ve své praxi. Sběr dat pomocí bezpilotní techniky nám dává výhodu, respektive dává nám daleko větší možnosti, než jsme byli zvyklí. Když se podíváme například na zpracovávání revitalizačních plánů nebo na přeměnu území, v mnoha případech se jedná o velké plochy, tak na to, aby jsme byli schopni identifikovat kritická místa v krajině, aby jsme byli schopni identifikovat a rozdělovat si vůbec třeba biotopy v té krajině, funkční biotopy, tak bezpilotní techniky by to trvalo. Například v posledním roce jsme byli součástí týmu, který realizoval a sepisoval, připravoval takzvaný restoration plan pro území zasažené postupným vysycháním krajiny v Bosně a Hercegovině. To území je oblast vlastně dříve zaplavované nivy řeky Sávy a v současné době tam probíhá hospodářská činnost
to území je zajímavé z hlediska biodiverzního potenciálu. No a tamní vlastně municipality, tamní stakeholdři se rozhodli, že na to území chtějí zpracovat akční plán, revitalizační plán celé té krajiny, tak aby zastavili vysychání, zastavili ztrátě biodiverzity. A my jsme toho byli součástí. To znamená, že jsme skutečně využili naši techniku, ty naše technologie na to, aby revitalizační plán byl vyhotoven zodpovědně. Je zapotřebí to území vnímat v širším kontextu. V širším kontextu znamená mimo jiné i v různých fázích sezóny. A to nelze udělat jinak než pomocí bezpilotní techniky. Takže díky tomu v zásadě jsme byli připraveni a byli jsme schopni v mezinárodním týmu vytvořit a vyskladnit restoration plan, který v současné době je hotov, je odevzdán a na základě něhož aktuálně prostě v tom území jsou připravovány plány pro tu revitalizaci.